Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a tentokrát si představíme hru, která se jmenuje Heroes and Generals, nebo česky Hrdinové a Generálové. O co jde? Hra se objevila teďka nedávno na Steamu v sekci Free to Play, ale už docela dlouhou dobu se dá hrát normálně přes oficiální stránky téhle hry a nějakou dobu už jsem ji tam taky hrál. A je to docela slušná střílečka z druhé světové války. A není to jen tak ledajaká střílečka z druhé světové války, je tam pár vychytávek, který určitě stojí za zmínku, tak je zmíníme a taky si je ukážeme. A myslím, že Heroes and Generals stojí za pozornost všem, kteří mají rádi ať už střílečky nebo druhou světovou válku. A rádi si zabojují multiplayerů. Pojďme se podívat, o co se jedná. Vy když se zaregistrujete, přihlásíte se, dostanete takovýhle vojáka, dostane nějaký jméno, to se myslím, že dá změnit, nebo si když si vytváříte novýho vojáka, tak se dá změnit. Každopádně, jako ve většině her, které se podobají Heroes and Generals, především bych to viděl pak na Battlefield asi, na nějaký ty nový, že jo, dvojku, trojku, čtyřku a tak dále. Sbíráte hodnosti a v podstatě tu svoji postavu levelujete. Jenže tady je to trošku ještě jinak, i když teda Battlefieldu jsem nějakou dobu nehrál, tak tady v podstatě sbíráte i prašule. Máte tady stříbrné mince nahoře. Těm se říká kredity originálně. Pak jsou zde válečné prostředky. A pak je zde zlato, což je prémiová měna za skutečné peníze. Co si za takové kredity můžete koupit? No, jednak si za kredity si můžete koupit vojáka novýho, takže nemáte jenom jednu postavu, se kterou hrajete, ale máte jich několik. Proč? Protože každou tu postavu trénujete a s každou tou postavou můžete dělat různé věci. Třeba tady Dominika Báše můžeme nechat jako pěšáka a bude celý svůj vojenský život bude pěšákem. Kdežto mám zde Hanse Grubera, jehož kariéra se vydala trošku jiným směrem, jak vidíme na tady tom ukazateli, a stal se řidičem tanku. Takže Hans Gruber je tankista, má taky slušivá sluchátka, samopal. A samozřejmě díky tomuto rozdělení pak každý ten váš voják umí něco jiného, hodí se na něco jiného a samozřejmě hrajete za něj jiným stylem. Teď koukám, že přidali i uniformy nový, krása. Samozřejmě všechny jsou za reální peníze, nebo respektive za tu prémiovou měnu. Toho přizpůsobení je tady samozřejmě hodně a můžete si vybírat i barvu zbraní a všechny možné vychytávky, ale samozřejmě to něco stojí. No, dále nemusíte být jenom pěšákem nebo členem posádky tanku, můžete být i třeba průzkumníkem, což je sniper. Jo, tohle to byl snad můj první úplně voják, nebo to byl, ne, Hilbert Lawrence byl můj první voják úplně. Z něhož se stal, nebyl, první byl Hans Gruber, ale za to jsem pak přestal hrát a no, koupil jsem si Hilberta, jasně, už si to vzpomínám. Z Hilberta se stal průzkumník a bude sniperem, až si našetřím na pušku. Říkáte si, no tak se stal sniperem, tak snad má sniperovku, že jo? No nemá. Ze začátku totiž máte obyčejnou pušku, tady tuhle tu, G43, je to poloautomatická puška, má myslím, že 10 nábojů zásobníků. Je to solidní puška, má trošku větší, trošku víc kope, takže se s ním musí líp mířit, nebo víc mířit přesněji. A nemá takovou účinnost samozřejmě jako některé opakovací pušky, jakou je tady ta karabina 98 Kurz. To už je trošku lepší puška, ovšem je jenom na 5 nábojů a po každém výstřelu se musí natáhnout, takže opatrně, když střílíte, musíte si být jistí, že se trefíte. No, a až budu mít dostatek financí a prostředků, tak jak vidíte, tady máme zbraně, tak si můžu nakoupit nějaké další. Třeba K98 s puškohledem, která stojí
234 tisíc kreditů, což je neskutečně moc, úplně šíleně. Uvidíme možná, jestli to bude, jestli to tam zařadím do videa, kolik dostanete tak za výhru, nebo za prohru, uvidíme, jak mi to bude. Tak zjistíte, že zrovna moc těch kreditů nedostanete. Mám nějaký pocit, kolik to bylo, nějakých... Když je to první výhra dne, tak je to nějakých 5500 kreditů, myslím. No, a většinou dostáváte tak kolem 2000-3000, myslím, průměru. No, takže asi tak nějak. Tak než našetříte na nějakou sniperku, tak to opravdu hodně, hodně dlouho trvá. Jako samozřejmě má to svý výhody, nevýhody, ne, že prostě si nezahráte za toho snipera hodně dlouho. Výhody to má v tom, že tam nebude pobíhat jakýkoliv malý Jarda se sniperkou a někde za bukem bude číhat a bude vám střílet do kebule, když vy se snažíte nějak pořádně hrát, jo. Ty sniperky prostě dostanou lidi, kteří buď si to můžou dovolit a mají na to prachy a koupí si je okamžitě za tady prémiovou měnu, anebo prostě věnují ty hře tolik času, že si ji koupí za ty kredity. No, těch zbraní je tady na výběr docela dost, samozřejmě je to omezený tím, že jsem průzkumník, takže můžu mít zbraně jenom pro průzkumníka. Nablízko tedy lopatku, pistol, samopal, tady tu základní pušku, tu G43, karabinu obyčejnou s puškohledem, vylepšenou lopatku, nevím, co je na ní vylepšenýho, jestli je víc nablízkaná, nebo líp s ní rozrazíte někomu lepku, je to možný. Nějakou kudlu, druhou, to vypadá pomalu spíš jak mačeta, no, spíš nějaký bajonet. A tak dále, přidali teďka sovětský zbraně, takže to se dá taky, ale ty jsou zatím za prémiovou měnu 1800. No, za prémiovou. Za prémiovou jsou, pokud nejsou odemknutý, to je další věc. Tyhle zbraně já mám odemknutý, jo. Třeba tuhle, všechny ty, co jsou normální, mají normální obrázek, už jsou odemknuté a můžu si je koupit za herní měnu i za tu prémiovou měnu. Ale samozřejmě pro to odemknutí jsem musel něco udělat. Oni mají většinou nějaká kritéria, ty zbraně, které musíte splnit, než se vám odemknou. Tak třeba lopatka. Já musím získat stužku čtvrté třídy v boji na blízko. To znamená, že musím poměrně dlouho někoho zabíjet na blízko. Musím získat bodíky do té stužky. Ty stužky jsou tady. Těch stužek je nepřeberné množství. Ještě se na ně podíváme, rychle prolítneme, abyste viděli, jak to zhruba vypadá. Jo, mám čtvrtou třída, čtvrtá třída je tady. A myslím, že teď nevím, jestli za každou tu stužku je třeba udělat těch 500 bodíků, anebo se to zvedá, takže že za první by bylo 500, za druhou 1000 a tak dále a tak dále. Teď si nejsem úplně jistý, podíváme se na to dál. Takže třeba kdybych si chtěl koupit ten sovětský samopal, tak buď to můžu okamžitě za reální peníze, anebo musím počkat, až budu mít 10. třídu, tedy tu úplně největší třídu pro útok se samopalem. Což samozřejmě taky trvá neskutečnou dobu, než to nasyslíte ty bodíky. No, dále jsou zde výbušniny, můžete mít miny, protitankové, protipěchotní, granáty, různé typy granátů, jo. Těch zbraní je tady opravdu hodně a než to všechno odemknete, tak vám to bude trvat teda dost dlouho. Výbava i, můžu si koupit i dalekohled, paráda. No, to je jedna věc. Druhá věc, ještě proběhneme rychle, já mám pocit, že tohle z toho úvodní video z té základní obrazovky bude trošku delší, takže pokud vás to nějakým způsobem nudí nebo vás to nezajímá, chcete vidět čistě jenom hru, tak někde bude nějaký tlačítko, díky kterým to přeskočíte a půjdete rovnou na gameplay, ale pokud se tak stane, tak si mě nepřejte. Ne. Klidně si přeskočte, ale tady jsou taky základní informace, co se té hry týče, takže klidně si dívejte dál. Tu pušku si můžete vylepšit. Akorát teďka jak to pečnuli a já už jsem to nějakou chvilku nehrál, tak nevím tlačítko na vylepšení pušky. Jo, tady to je. Je to až když ji máte koupenou, takže vezmeme si třeba tu karabinu. Dáme si, můžete si zbraní pojmenovat, jo, můžete si vybrat
jestli chcete víc nábojů, mín nábojů, to pak taky ovlivní vaši rychlost, protože máte určitou zátěž, jo? Ten průzkumník může mít jenom určitý počet věcí na sobě, to znamená, že já si maximálně můžu vzít tady tu karabinu Kurz, která váží těch 6 puntíků, váha 6 puntíků, a to je všechno, nemůžu už si vzít granáty, protože už by to bylo 8 puntíků. Mám ty pocity, jestli bych si, jasně, budu úplně bez munice a můžu si vzít granáty, no tak to je paráda. Jo, tak, asi tak. Zbraně si můžete upravovat. To je další poměrně zajímavá taková vychytávka téhle hry, kdy vy si můžete přidávat modifikace na tu zbraň. A tak nějak si jakoby upravit podle svýho, jo. Nevyhovuje vám poškození té zbraně, nevadí, koupíte si něco, co to poškození zvýší. Vadí vám, že to má moc krátký dostřel, nevadí, koupíte si něco, co ten dostřel zvýší, jo. Přesnost je vysoká, chcete ji trošku snížit, abyste zase vylepšili něco jiného. Nevadí, je to tam všechno. Můžeme se podívat, máme novou modifikaci třeba nějakou, můžete si kupovat šílený množství munice. Každý ten náboj, každý ten typ munice má nějakou výhodu a nevýhodu, takže tady opravdu není možný víceméně poradit, tohle je lepší, tohle je horší, kupujte jenom tohle, s tím budete OP, jo, s tím budete nepřemožitelní. To tady si myslím ani tak není, protože všechno má nějakou výhodu, nevýhodu, každý mu může vyhovovat něco jiného. Víte, jak se ty údaje mění, když klikám na jednotlivý náboje. Jo, tahle třeba sníží dostřel, měkká špička, sníží dostřel, sníží stabilitu zbraně, ale zvedne poškození. Jo, někomu se to líbí, někomu ne. Tady zase zvedne, co to bylo, speciální střelný práh, zvedne stabilitu náboje. Opět, zvedne poškození a tak dále a tak dále, je to hodně. Samozřejmě můžete vyměňovat i spouště na té zbrani, to zase upraví jiné věci, to je třeba dostřel. Koupím si za 5600 kreditů lehkou spoušť a zvednu si dostřel. Trošku zmenším kadenci, ale ono na té poloautomatické pušce to zase tak, nebo opakovací pušce, to zase takový výrazný asi rozdíl nebude, že jo, když se sníží kadence. Jo, je tady ještě, závěry jsou tu, takže zase všechno, poškození zvedá, můžete si tu zbraň vymazlit do neskutečně úžasných podob, ale jako, jak říkám, stojí to těžký prachy, a abyste si všechny možné vylepšení, modifikace mohli pořídit a dát si je na tu zbraň, tak budete muset u té hry strávit ohromný množství času. Opravdu neskutečný množství času. A nebo samozřejmě pak, pokud máte ty peníze, pokud máte ty finanční prostředky, tak si to můžete koupit za reální peníze. No. To už je vyloženě na vás. Jo, tady, jak se tomu říká, hlaveň. A tak dále, už jdeme dokola. Tak, a to platí o každý zbraní. Takže úprava zbraní. No, jenom ještě jedna taková poznámka k tomuhle oknu. Tohle všechno, co jste viděli, to se provádí v prohlížeči. To se všechno nastavuje, na to všechno koukáte v prohlížeči, otevřete si jejich web, tam se zaregistrujete, přihlásíte, začnete stahovat. A všechno může takhle, myslím, že to bylo stejně udělané v Battlefieldu 3, nevím, jak ve 4, tu jsem ještě nehrál, ale v 3 to bylo stejně, že prostě všechno se to dělo přes prohlížeč, až když jste se chtěli přihlásit vyložit do nějaký hry, tak jste se mohli, tak jste dali jít tady konkrétně do boje, tam jste se přihlásili na nějaký server a šli jste do boje. Co máme dál za vojáka? Máme dál za vojáka pilota. Další věc, máte tanky, máte pěchotu a máte stíhačky. Jo, takže já mám, když si vezmu vozidla, tak mám Messerschmitta Bf 109 a s tím lítáte hráči na té mapě, kde se bojuje si myslím, že 18 na 18, případně míň, že? Logicky. Tak část hráčů lítá v letadlech, část hráčů jezdí v tancích a část je prostě pěchota. A už jdeme dokola, tady je pěchota. Vy, jak levelujete s tou svojí
postavou, s tím svým vojákem, tak vždycky se dostanete na nějaký to rozhraní, na nějakou tu křižovatku. A vyberete si, jestli chcete pokračovat, nebo jestli chcete změnit tu kariéru. Když ji změníte, tak už jste prostě členem tanku a už máte jiné věci. Tak třeba když si vezmu člena tanku, tak si podívám na vozidla. Já tady mám tady Panzerkampfwagen 2 a mám tady ještě starý Panzerkampfwagen 1, to je starší typ. Ten má jenom takový lehký kanóny. Tenhle už má o něco lepší dělo. Takže to je další věc. Můžete upravovat i vozidla, jo. To už snad to koukat nebudu, to vám to si můžete prohlídnout pak sami. No, já myslím, že to by mohlo takhle k té základní, tady k tomu rozdělení stačit. Ještě munice, no, munice, měna. Měnu si koupíte, 1400 zlaťáků stojí 7 euro. Za 1400 zlaťáků koupíte zhruba nějaký zbraně a věci a takovéhle záležitosti, takže 7 euro zhruba stojí třeba jedna zbraň. Jo. Viděli jste, že ten samopal stál 1800 nebo 1900 skoro. Takže obrázek o těch cenách si uděláte nejspíš sami už. Je zde tutoriál, který teda není moc povedený, naučíte se v něm akorát, nemám u Dominika Báše, nebudem na to koukat, podívám se přímo do nějaký hry. Není moc povedený, vyloženě vás to naučí jenom chodit, střílet, házet granáty, odpalovat bazuky a ovládat protiletadlový kanóny. To je tak myslím, že nějak všechno, jo. Moc toho nevysvětlí. Možná to teďka změnili, netuším, ale když jsem to hrál já, tak ten tak spousta věcí, co mi nebyla jasná, jsem si musel tak nějak vygooglit a vyhledat. Tady máte jednotky, když tak, který ještě ani nevím, tak nějak, jo, tady myslím, že vytváříte jednotky pro boje, k tomu se ještě dostaneme. Dám pěchotu. Jo, to je víceméně asi parta, no jasně. Jo, jo. To je, když máte kámoše a chcete hrát s nima, jak si vytvoříte takhle jednotku. Vytvoříte si, kam bude patřit, jak říkám, k tomu se dostaneme, k těm značkám. A to je pak žebříček ještě. A pak můžete spolu hrát. No. Hrdinové a generálové. Hrdiny jsme si předvedli, to jsou jednotliví vojáci. Co generálové? Generálové jsou ti, kteří tu válku bojují tak nějak v zázemí. Co je tohle, říkáte si? To je mapa. A každá ta tečka v podstatě značí server. Jo? Ty blikající v podstatě značí to, kde se bojuje. O ty body se bojuje. A tady to není jak třeba v Call of Duty nebo v Battlefieldu, kdy se prostě připojíte nějaký server, půl hodiny se tam stříbíte a nic z toho, že jo. Možná nějaký zkušenosti, nějaký bodíky, vylevlujete něco a to je všechno. Ne, tady ta hra má, nebo tady každý ten boj, každá ta mapa, každý vítězství, prohra má nějaký smysl a nějakým způsobem pomáhá tomu týmu, protože si vyberete ze začátku, když se připojíte a zhruba každý, mám takový pocit, 3-4 dny, tady čas války je, možná to prodloužili, protože to vždycky skončilo moc rychle. A vyberete si stranu, za kterou chcete bojovat. Za Američany nebo za Němce. Já mám vybraný Němce, takže moje tady tažení je modrý. Nepřátelé jsou červení klasicky. A bojuje se o každý tady bodík. Tyhle ty bodíky, mám jako Google mapu víceméně, jsou různý vesnice, různý města, továrny, jo, lesy klidně, tam letiště tady jsou. Všechno možný, takový ty strategický body, který se musí dobít, když se normálně v reálném světě bojuje válka. A s každým tím dobitým bodem se posouváte dál a dál a dál a končí v podstatě jakoby ta válka, když jedna strana dobije území té druhé strany. To myslím, že už vám asi tak nějak došlo. No, a teď v čem spočívá smysl těch generálů? Smysl generálů spočívá v tom, že oni jak si přerozdělují, tady máte ty bojiště, já jsem ty generály ještě, já jsem ani za ně žádného generála tak nějak jakoby nehrál a nic jsem nedělal, protože mi to přijde trošku složitější a hlavně to není nikde pořádně vysvětlený, protože není žádný tutoriál.
Generálové v podstatě přerozdělují zdroje. A zdroje jsou tyhle ty značky. Každá značka značí jinou vojenskou techniku, jinou vojenskou jednotku. To znamená, třeba tyhle ten čuflík, ale značka, to jsou průzkumníci. Takže my máme 30 spónů životů pro průzkumníky. Takže když já budu tam hrát sám jako průzkumník, můžou mě 30krát zabít. Jo? A jakmile mě zabijou po 31., tak už se nemůžu objevit znova jako průzkumník, protože nám došly jaksi zdroje. Vidíte, už někdo umřel teďka jako průzkumník, tak to kleslo. Nepřítel nemá žádný průzkumník, takže žádný sniper na té mapě nebude. To samý pak tady, to jsou obrněný vozidla. My máme 35 spawnů pro obrněný vozidla, nepřítel žádný. Tohle jsou lehký tanky. My máme 21 spawnů, jo? V tom je docela zajímavá a hodně důležitá taktická stránka téhle hry, kdy ty generálové na ty jednotlivý body přerozdělují zdroje. A samozřejmě, pokud chcete mít nějaký zdroj dobytej, nebo pokud chcete nějaký ten bod ubránit, musíte tam řádně rozdělit ty zdroje. Takže pokud třeba na vás, jako my tady třeba na ty spojence útočíme, máme tady obrněný vozidla, lehký tanky, průzkumníky, tady těch spawnů, no teď mi to zmizelo, tady už je to jinak, to je jedno. Tady jsou spawn, to je pěchota, jasně, nepřítel má 233 spawnů pěchoty, my jenom 170, takže víceméně prohráváme, dá se říct jako na pěchotu, za to máme 62 průzkumníků, nebo není to 62 průzkumníků, jako kdyby tam běhalo 62 lidí se snajperkama, je to prostě 62 spawnů, jo, můžu to hrát jenom třeba, můžu tam být klidně jenom dva průzkumníci, ale mají 62 životů. Máme tady, tohle to jsou terénní vozidla, takže nějaký jeepy, jo, spawny. Nepřítel má 25 spawnů pro tankisty, my máme zase 30 spawnů pro stíhačky, oni nemají žádný. 30 spawnů pro stíhací piloty, to je jasný, že jo, ten stíhací pilot taky musí mít ten spawn, když chce lítat se stíhačkou. Takže v tomhle se nachází hodně silná stránka Heroes and Generals, kdy se přerozdělují ty zdroje. Samozřejmě se může stát, že prostě jste na nějaký mapě, nepřítel má těžký obrněnce a vy nemáte spawn pro žádnýho, jo. Vy máte maximálně třeba nějakou pěchotu. A s pěchotou proti těžkým tankům se bojuje docela těžko. Jo, musíte mít nějaký pancéřový zbraně nebo něco takového, ale i tak vždycky je lepší mít nějaký tanky. A ty generálové to přerozdělujou a přerozděluje se to, mám takový pocit, z těch válečných prostředků. Pomocí válečných prostředků můžete posílit své útečné týmy nebo si koupit nové. No, takže to je tak, ale já jsem to hrál docela dlouho a mám jenom 34 tisíc válečných prostředků. A když se kouknu na útočné týmy, budu se tady snažit nějaký koupit, myslím, že... Takže třeba řekněme, budu chtít koupit pěchotu. Jo, tak pěchota stojí 36,5 tisíce. Obyčejná pěchota. To je 72 životů pěchoty. Lehký obrněnec už 30 tankistů a 21 lehkých obrněnců stojí 70, skoro 8 tisíc. 79 500, jo, skoro 80 tisíc. A to je... hodně velký množství válečných prostředků. Takže zase, strašně moc farmení. To je, myslím, že největší negativní stránka téhle hry, že abyste dosáhli něčeho většího, musíte docela dlouho to hrát a docela dlouho farmit, než něco budete mít pořádnýho. Třeba, kde to mám? Sakryš. Mám ještě Jeep někde, ale nevím kde. Kýblwagen, no, Kýblwagen mám. Kde mám Kýblwagen? Tady už mám otevřený, ne, tady mám otevřený nový tank. Jo, 156 800. strašně drahý. Průzkumník může mít obrněný tady to vozítko, anebo motorku. Němci mají se sidecarou, což je fajn, protože můžete někoho svést. Amíci mají bez sidecary, což je daleko víc cool. Je to daleko
prostě vypadáte tam jako daleko větší frajer na té motorce. Asi si příští válku zahraju za Amiti. Ještě musím vyzkoušet, jestli se všechny ty vylevlované věci, které mám u Němců, přenesou na Američany, když změním stranu po válce. Obávám se, že asi ne. Doufám, že jo. Uvidím, vyzkouším to. Já mám u někoho mám Kiebelwagen a nevím u koho. Asi nemám. Ale měl jsem, víc jsem s tím, no to je jedno. Tak, já myslím, že takhle do začátku toho úvodu by to stačilo. Je to už tak jako hodně dlouhý, ale v té hře je spousta informací a jenom takhle zjednodušeně se vám je chtěl podat. My se podíváme do hry a uvidíme nějaké souboje. Pokusím se vám ukázat aspoň krátce hru s každým tím vojákem, takže s pěchotou, s tankistou, s průzkumníkem, i když tam vyloženě není co, protože ten průzkumník má normální pušku, a s pilotem teda hlavně, takže s pěchotou, s tankistou a s pilotem vám ukážu hru a nebude už to tak extra dlouhý. Tak jo, nikam neodcházejte, za chvilku se totiž uvidíme ve hře. Tak vítejte ve hře Heroes and Generals. Tohle je spawnovací obrazovka. Máme tady bodík, ve kterém se můžeme objevit. Vidíte pod ním i značku pěchoty. Znamená to, že se tam může objevit pěchota. Tohle je jedna z těch menších map. Ty jsou, myslím, že dvě nebo tři. A v podstatě jde jenom o to, že se zabírají jednotlivý body. A, B, C. Kdo má zabraný body dva a více, a po určitou dobu tak vyhrává, protože se tady vlevo nahoře máte N jako Německo, USA a čím díl máte zabraný ten bod, tím víc vám přibývá a ty přibývají víceméně jakoby nějaký bodíky a až to doplníte celý, tak jste vyhráli. Takže v podstatě, když jsou tři bodíky, tak musíte mít aspoň dva zabraný, abyste vyhráli. Zde si můžete vybírat z jednotek, ale vzhledem k tomu, že tohle je malá mapa, tak tady tanky myslím, že ani nebudou. Co to je? Motorizovaný průzkum, zde autoční tým. Tak si vybereme útočný tým, tady máte vojáka, uvidíte, co má za výzbroj. Výzbroj nemůžete měnit ve hře, jenom na té obrazovce úvodní. Takže pojďme na to. Takhle nás to přiblíží a tady si zmáčkneme na značku pěchoty. Objevíme se jako pěšák. 3 sekundy jsme neviditelní a poté už jsme v boji, jsme zatím teda u nás, shiftem si zasprintujeme. Je zde borec s Kiebelwagenem, takže si Ečkem nastoupíme a jsme zrovna u kulometu. Jak vidíte, tak na ten Kiebelwagen se vejde docela dost lidí, tři takhle dovnitř, myslím, že ještě dva se tam vejdou a pak ostatní si posedají kolem dokola. Takže je to docela pak takhle jako natřískaný, ten Kiebelwagen. Tamhle vidíme Američana, jak jste si asi všimli, tak žádný značky nad nepřítelem nejsou. Au, au. Žádný značky, pokud vám ho někdo neoznačí, jak jste tam viděli ten kosočtverec červený, tak prostě nejsou a vy musíte toho nepřítele spatřit na vlastní oči. Což je takový trošku, je to trošku náročnější v tomhle a je to lepší. Tak, máme kolo. Kolo je takový úplně nejzákladnější dopravní prostředek tady. Je zdarma. Myslel jsem, že borec nastoupí, ale nenastoupil. Už jsem zapomněl, ale čím se píská. Protože se dá pískat. Když si chcete přivolat právě někoho, kdo má takhle pojízdního něco, kolo nebo auto nebo tank, tak si na něj můžete zapískat a on vám... Jo, F-kem. On vám zastaví, pokud je hodnej, no. Pokud není hodnej, tak vám ujede. A pokusíme se tady... au, tamhle, sakryš. Stodola, koukám, je plná. To není stodola. A, haha, dostal to. To není stodola, to je pila. Je plná amíků. Pokusíme se tam dostat. Máme granát. Házení granátku je takový všelijaký.
Musíte podržet levý myšítko, tam se vám zobrazí ta červená čára a to je kam to zhruba padne. A ten dosah není zas tak vysoký. Někoho jsem zasáhl. To se vám ještě ukáže, pokud někoho zasáhnete. Což je docela fajn, i když si myslím, že by to ani nemuselo tam být v té hře. Protože... Tak, zásah, výborně. Můžete sbírat i nepřátelské zbraně, což je fajn, takže když má fakt lepší zbraň, tak je dobrý ji zvednout. Tak, pojďme nahoru se podívat. Občas se tady někdo takhle skrývá. Tady nikdo není. Ten bod zaberete jednoduše, prostě stačí stát v okolí vysílačky, která se nachází někde tady v té pile. A tím zaberete ten bod. Nahoře vidíte to kolečko to, kolem toho B, vidíte tam modrou pětku, to znamená, že teďka šestku, že nás je tady šest. A nepřátelé jsou zde dva. Tady je jeden. Tak, paráda, dostal jsem stužku. Myslím, že jste si všimli, že ta střelba, jakmile se nějakým způsobem pohybujete, skáčete, lítáte, tak je absolutně nepřesná. Tohle není žádná bezhlavá střílečka. Tady musíte spíš v klidu stát, nebo ještě lépe sedět, klečet a pokud jste sniper, tak i ležet. Ležet, myslím, že lehnout si můžu, jak si můžu lehnout, jo. Ne, to klečím. Zetkem. Proč to mám na zetku? To netuším, ale je to tak. Tak, nasedneme na kolo, nebudeme do kýblvágnů, radši si vezmeme naše staré, dobré, osvědčené kolo. Někdo nám zabírá C-čko, tak šlápneme do pedálů. To švajne! Jdeme tam. Sakra, je tam s jeepem a má kulomet. Hodíme tam granát, třeba se trefíme. A ještě jeden, pro jistotu. Tak. Jo, zásah, tři tam jsou. Jednou jsem zabil. Paráda. A vypadá to, že chtějí taky házet granáty a mně se to nelíbí a utíkám pryč. Tak, přebijeme si. Mám ještě nějaký granát, myslím, že bych měl mít jenom dva, ne, mám ještě jeden. Tak tam hodíme ještě jeden. A ještě ten druhý, ať to vyházíme všechno. Akorát nevím, jestli jsem to házel dobrým směrem. Házel, protože je po něm. Tak, sakryš. Dobrý, je po něm. Tak, pojďme tam. Myslím, že by to měly být všechny. Jednou jsem zabil prvním granátem, druhým a třetího jsme tady odpravili. Jo, už tady nikdo není, jsme tady čtyři, zabíráme to. Další věcí. Vpravo úplně dole vidíte počet nábojů. Jo, mám 10 v zásobníku, 59 někde kolem pasu. A nad tím je taková malá číslovka 100 metrů. To znamená, že když takhle zamířím, tak mám mířidla upravený na 100 metrů. Pokud bych chtěl střílet na větší vzdálenost, třeba tamhle na tu chatu, na tu střechu, tak si musím upravit mířidla. Mezerníkem se to upravuje automaticky podle vzdálenosti, jak to zmáčkneme. A je to stále 100 metrů, tak zkusíme někam dál. Tady ta mapa je poměrně malá, takže to nějak nefunguje. Ale myslím, že... Jak jsem to... Mezerníkem se to označuje. Každopádně ty mířidla by se měly srovnat... Sami, ale tady je to docela malá vzdálenost. A nechtějí se srovnat. A nebo to nejde na těchto z těch, protože jak to vidím, tak tam mám nějaký tovární standard. Pokusíme se to ještě vykoumat s jiným vojákem. Tady ještě děláme poslední útok na pilu. A... Jo, máte i tady fyzičku vlevo dole, takže nemůžete sprintovat nekonečně. Taky výborná věc. Máme poslední útok na pilu a pak se podíváme na nějakého jiného vojáka, nejspíš na tankistu. A opět si trošku zabojujeme s ním. Já si hlavně asi budu muset prve. Sakra, tady to někdo řeší. Jo, zabili jsme ho, dobře. Ještě toho řidiče. Dobrý, výborně. Je po něm. Vidíte to, že i se základní puškou, úplně s tou nejobyčejnější puškou,
toho zvládnete docela dost. Au! Sakryš. Ne, granát, rychle pryč. Au. Ta další granát. Jo. No, je to docela tady... teď mě dostal. No nic. Podíváme se na tankistu. Tak za chvilku se uvidíme znova. Vítejte zpátky tentokrát, co by tankisté. Tak, podíváme se, vidíte, že ikonka se změnila z pěchoty na tankistu. Tak se objevíme. A jsme v našem tančíku. Kolečkem si můžete měnit pohledy. Takhle, pravým myšítkem, jak si zamknete tu svoji věž, protože kdybych nedržel pravé tlačítko, tak se věž prostě otáčí s tím, jak já otáčím pohled. Takže když držíte pravý tlačítko, tak věž bude mířit tam, kde to bylo a nebude se to měnit. Kam pak pojedeme? Pojedeme asi tady přes pole. Tohle je poměrně nebezpečný, takhle být vylezlej, protože vás kdejaký Jouda může zabít. A tamhle máme letadlo. Takže to je jedno nebezpečí. Pokud teda začínáte, jakoby někde takhle máte mapku. My jsme ta žlutá šipečka tamhle u Aček, u trasy A. Takže pokud se takhle by jakoby v zázemí, tak to nevadí. Tak klidně buďte vylezlí, ono je to hlavně i příjemnější a přehlednější to řízení. Ale jakmile se dostanete do nějakého souboje, jakmile začne kolem vašich uší hvízdat střelivo, tak okamžitě zalíz takhle do kabiny. To je jedna možnost, jak bejt. A druhá věc je být takhle. Tohle je spíš na střelbu. Takže máte takhle všechny možné zaměřovací prvky k dispozici. Koukám, že změnila se i munice a já teďka nevím, jak se to přepíná. Protože jsem to neměl, když jsem to hrál předtím. No, uvidíme. Jsme u kostela, což je zvláštní, že jsme... Jak to, že jsme u kostela? Tuhle mapu znám. Jo, my jsme obránci. A někdo na nás střílí. A já vůbec nemám páru kdo. Ale to nemůže být nikdo z nepřátel. Každopádně střílel samopalem, což nám neudělá nic. Au. Nepřátelský tank. To je nebezpečné. My nemáme zas tak dobrý dělo. Potřebuji zjistit, kam měl ten Jouda. Au! Byl to nepřátelský tank. Za mnou. A právě proto byste nikdy neměli vylízat. Tak se aspoň můžeme spawnout tady u kostela. Kolik máme těch obrněnců? 17 spawnů obrněnců. No, dobrý. Tak aspoň něco. To spawnování tanků je o dost pomalejší než třeba obyčejný pěchoty. Má to svůj smysl, že jo? Jinak by všude byly samý... Zničíme tady tank. Výborně. To nečekal. On má jenom takový lehký, já nevím, jestli to je úplně super lehký kanon, nebo někdo po nás pálí, ale já nevím odkáď. A někdo něco silného, protože mi to sebralo půlku pancíře hnedka na první zásah. Ještě byl jeden výstřel tam, ale tomu jsem se nějak vyhnul. Takže rychle pryč. To, co mám, to je opravdu jenom jako lehký tank, takže s tím žádný divy neuděláte. A je dobrý spíš se držet jakoby vzadu. Au, vedle, zásah. Přebíjí to, zůstaň, ať tě vidím. Pál! Jo! Sejmu tě, parchante, sejmu jsem ho, výborně. Tak, já bych si potřeboval přebít, ale... Erko nefunguje, tak to musím vystřílet, uhní. Tak, myslím, že friendly fire tady ani není. Takže to je v pohodě. Nebo je? Teď se nejsem úplně jistý. Nebyla. A nebo jsem tak šikovný, že jsem se do nikoho netrefil, ale o tom pochybuji. Teď by bylo docela záhodno zjistit,
pokud na nás ti nepřátelé jdou. A ono to bude určitě takhle zezadu. Jak tak to znám. Ono, do tohohle města je několik přístupových bodů. My jsme zhruba, jo, my jsme na B4. Ne, nejsme, to je někdo jiný. My jsme na, 0, na O1. U O1, což je policejní stanice. A to je jeden z bodů, který útočníci musí zabrat a bránit po určitou časovou dobu. Druhým tím bodem je kostel na téhle mapě. Tak, a jedna z přístupových cest je tady, což je most. A to je docela hardcore záležitost, protože přesto přejet je dost často nemožný, vzhledem k tomu, že každá strana ho brání z té své, z toho svého břehu. A jak si pěšmo se prostě nedostanete přes to. Jen stěží. Občas se najde nějaký kamikadze, který se to pokusí přejet na kole, ale to se nepovede. Tak to je jedna přístupová cesta, která zatím vypadá, že je v pohodě. Že se tam nic závažného neděje. Druhá přístupová cesta vede tudy, přes brod. Ale tady už je to... A tamhle už jsou nepřátelští vojáci. Jednoho jsem zasáhl, dva jsem zasáhl. A někdo do mě... Někdo to do mě hustí a chlapec to nějak nevychytal. A teď jsem to nevychytal já, tam byly moje nohy. Kdo mě zničil? Někdo mě zničil a nevím, kdo to byl. A nevím, čím to bylo. No, já ale myslím, že by to pro takhle tanky stačilo. Těch tanků je tam spousta. Máte lehký tanky, střední tanky, těžký tanky a pak máte v podstatě jakoby, co to je, jak to tam je pojmenu, něco jako lovci tanků, to jsou nemotorný, těžký krávy, který mají ohromný dělo a ten tank většinou zničí na jeden, dva zásahy a jsou ale takový pomalý a těžko obratný, takže když jim vyjedete dozad, tak i po nich. Každopádně opět jako u všeho v Heroes and Generals strašně dlouho trvá, než se dostanete někam třeba na těžký tank. Jo. Pokud samozřejmě se tomu budete věnovat a čistě hrát jenom tankistu a hrát jenom za tanky a tohle, tak budiš, jo. Mě třeba nebaví, rád střídám ty postavy, rád střídám ty vojáky a chvíli hraju za pěchotu, chvíli hraju za tankistu, chvíli hraju za pilota, takže proto to mám tak nějak rozházený a asi proto taky dost dobře u každého nevylevluju pořádně. Ale pro někoho, kdo se zaměří na jednu sféru toho boje, tak myslím, že nebude mít s tím nějak větší problém. No. Každopádně tanky jsou zábava. Tanky jsou větší zábava, než jsou třeba World of Tanks nebo War Thunder. Tady tanky jsou tak jako reálnější, je to víc přiblížený k tomu simulátoru tanku, vzhledem k tomu, že si můžete z toho tanku vystoupit a střílet se samopalem, můžete vlízt do něj, můžete vykouknout z něj. Jo, je to prostě, mě to baví víc právě než ty přímo tankové hry, jako je World of Tanks nebo War Thunder, který má ten tankový mod taky. Takže jo, tanky jsou sranda v Heroes and Generals. Tak se uvidíme u letadel. Tak vítejte na leteckém dni během druhé světové války. Sponeme se s letadlem. S letadly jsem tady hrál opravdu málo, takže to bude hodně zábavný věc. To bude fakt krátký asi tahle část. Ještě kratší než ty předchozí. Už si totiž ani moc nepamatuju, jak se to hraje. Tak, výborně. Myslím, že do kabiny se ani nepodíváme. Tak, tamhle máme nepřátelský letadlo. Pokusíme se ho zasáhnout. Nějak jsem... letecký souboje jsem příliš zatím neskoušel. Ale... přišlo mi teda jako, že nejsou zase tak... Kam pak spadl parchant? Dobře vychytaný, protože jakmile vás někdo má, tak už je po vás. Teď už jenom zbývá najít nepřátelské letadlo a nepřátelské... To je výsadkový letadlo, to nevím, jestli je nepřítel.
Ale teď zbývá ještě najít nepřátelské tanky a jednotky. Tamhle na střeše jsou naši dva vojáci a tanky nepřátelské by měly jet někde odsaď. Ale nejsem si tak úplně jistý. Kolik nás vůbec hraje? 17 na 16. To není špatný. Tady někdo zabírá, tak ho vybombardujeme tady tu halu. Jo, ovšem, jak přepnu na bomby, má někdo tušení? Jo, takhle se koukám na to. Mezerník je furt kulomet. Ne, mezerník je, takhle, už to vidím. Mezerník, strom. Mezerník je kulomet. Levý myšítko jsou kanóny. A bomba nevím. Na to se musím asi podívat někam do nastavení. Kdybych našel teďka myš, což jako tady, výborně, ovládání klávesnice. Oni to totiž totálně překopali po nějakým peči, takže vůbec nevím, letoun, brzda, akcelerace, to vím, letoun, střelba z primární, sekundární, jasně, plane drop bomb, aha, to nemám vůbec nastavený, tak to dáme na alt, třeba, tak, vyzkoušíme to. Nemusíte naštěstí nikde přistávat, abyste doplnili věci, ale dá se na mapách s letišti samozřejmě. Dá se to, ale pak se taky dá to, že vás někdo zabije a vezme vám to letadlo. To se mi taky stalo. A bomby se vám doplňují ve vzduchu, oni mají nějaký časový limit, já myslím, že minutu a půl nebo dvě minuty, tak nějak, nebo tři dokonce, jestli... Protože americký letadla mají jinak, mají dvě slabší bomby, nebo stejně silný. Nevím, teď to hodíme. Jo. Padlo to úplně někam vedle. Jo, ne, zasáhl jsem někoho. Dobrý no. Tak jsem někoho sejmul, ani jsem nechtěl. To se nějak nepovedlo. Teď jsem se zabil. Jak to, že jsem se zabil, když mě zabil on? No, tak se respawneme. Těch respawnů na letadla je výrazně méně. A někdo nám přidal, ze začátku jich bylo jenom 6, když jsem koukal, teď jich je už 15, tak nám někdo přidal nějaký ty zdroje. Ale když se zabijete, tak trvá díl, než se spawnete, no. To je taková nějaká jako penalizace. Každopádně s letadlama je tady docela sranda, ale myslím si, že to ještě vyžaduje trochu práce, jo. Ještě by na to měli trochu zapracovat na tom ovládání, na celkovým tom pocitu z toho lítání, protože to není úplně ono. Jak vidíte, jsou tu i parašutisti a ty přidali teďka jakoby nedávno. Jaj, zabil jsem vlastního. Sorry. Entschuldigung, Sie bitte. Měl bych se mu omluvit asi německy teda, když jsem Němec. A někdo je za mnou, úhybné manévry a jak jsem říkal, tady většinou, když už máte někoho za zadkem. Komín, ne! Jakmile máte někoho za zadkem, tak už se vás většinou ne stromy nepustí. Ježíš Maria. Já jsem teda zvyklý trošku na ovládání z nějakého toho War Thunder a tady je to trošku línější, ty letadla. Tam to reaguje poměrně líp. Mám ho furt za prdelí? To si pište, že mám furt za prdelí. Kde pak ho máme teďka? Tamhle. Tak ho zkusíme trochu pocuchat. Ještě mi zbývá zase 5% do doplnění bomby. Zpomalit. Akcelerovat. Kde je? Nahoře. Tak pojď ty šmejde. Du Schweine! Vypalíme všechno, co máme. Všechno šlo úplně mimo.
tohle už byly docela slušný zásahy. A chce to zvýšit citlivost teda na té myši. Jo! Zemři! Americký imperialisto. To teda spíš říkají Sověti, ale nic lepšího mě nenapadlo. Bomba se mi myslí, že doplnila. Tady to někdo zabírá a mám takový pocit, že někdo z našich. Tak to prdneme sem, to bylo úplně bokem zase. Ach jo. To schazování bomb je dost těžký a vyžaduje hodně, hodně slušný trénink. Jo, doplňuje se mi munice teďka. Mám už jenom nějaký kulomet. Takže kulomet je docela na prd. Ale já mám nějaký pocit, že takhle jakoby, abyste získali představu o tom, o čem to lítání ve Heroes and Generals je, tak to by tak nějak stačilo. Samozřejmě proti letadlům jsou tady protiletecké zbraně, které jsou rozesety konkrétně na téhle mapě různě na střechách. Tady jedna vidím, tady na střeše. A pěšáci do nich můžou zasednout a pěkně vás poničit, no. Takže tohle lítání, jak já teďka jsem poměrně nízko, tak je dost nebezpečný, ale jak se zdá, tak nikdo z nepřátel tam zatím nesedí na těch protileteckých zbraních a je to jedině dobře teda. Doufám, že se přebíjejí obě zbraně naraz, protože pokud se to přebíjí postupně, tak je to docela naprd. Tak uvidíme. Pokud se to přebíjí naraz, tak schodíme ještě jednu bombu. Jo, dobrý, mám bombu. Takže si pěkně nalítneme. Pokusíme se zjistit prvé tamhle Ačko. Tak vybombardujeme Ačko a uvidíme. Vybombardujeme Ačko. Jde po nás, už zase po nás jde Parchant. Máme ho za zadkem. Musíme se ho... Nezbavíme se ho, ale vybombardujeme tady tu továrnu. A nikoho jsme netrefili. Takže to bude všechno z Heroes and Generals. Já myslím, že pro takový představovací video to bohatě stačí. Je to dlouhý až. Ale jak jsem říkal, ty představující videa budou delší. Protože v nich se chci věnovat převážné většině prvků té dané hry a tady toho je opravdu hodně, tak proto ta dílka, pokud to někomu vadí, tak se mu omlouvám, ale prostě to tak je a bude to tak. Já vám děkuji za pozornost a stromy, díky, že jste sledovali tohle video a my se snad uvidíme příště. Tak čau.